Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to měl být poslední díl v tomto roce, tedy v roce 2023 měl být vánoční, chtěl jsem být tady ve vánočním svetru. Nicméně ty tragické události ze čtvrtka 21. prosince trochu změnily scénář tohoto dílu, takže já to tomu přizpůsobím. Budu se věnovat i této události. Na začátku bych ještě chtěl říct místo toho obsahu, že tento díl jsem předstočil v pátek 22. prosince a to pro kontext těch událostí, které se teďka vyvíjejí na úrovni hodin, nikoli v dnu. Tak jdeme rovnou na to. Jak jsem řekl, je pátek dopoledne 22. prosince a přetáčím tento díl, který budu vysílat po svátcích Abyste si odpočinuli od politiky, politiků, tedy 27. prosince. No a ty včerejší tragické události z filozofické fakulty mi vlastně narušily ten vánoční, ne, vánoční díl. Já zároveň k tomu něco řeknu, pár informací úměrně tomu, které mám v této chvíli, ale zároveň bych chtěl říct, že teď je ta chvíle, kdyby lidé a politici, eh, eh, politiky je. měli spíše mlčet. Mlčet, čekat, jak se to vyvine, nekomentovat každou novou informaci, eh, přemýšlet o těch věcech, nedělat závěry a tak dále. K tomu jsem konec konců i eh, vyzval eh, na svých sociálních sítích a já se tomu, eh, a já se tím pravidlem i sám budu řídit. Já jenom zopakuji tedy, že se ve čtvrtek stala nejtragičtější masová střelba v historii České republiky, že kondolence a nabídky pomoci přišly z, v zásadě z celého světa od politiků. Já jsem se tady vypsal od Joe Bidena, Macrona, Šolce, eh, slovenské prezidentky Čaputové, Roberta Fica, Viktora Orbana, prostě eh, od všech. Tady máte odkaz na sbírku nadačního fondu Univerzity eh, Karlovy na podporu obětí, i na podporu rodin obětí. To je tady. Teď jsem tady pro vás připravil spíš takový výcud z různých článků z, z novinek CZ. Tady o tom samotném masakru, o tom, že se to dostalo do všech médií po celém světě, jakým způsobem to celé probíhalo. Další odkaz popisující na to, že šlo o bezprecedentní čin šílence a co všechno zanechal v té filozofické fakultě. To má nějaký obrovský arzenál zbraní a střeliva. Udajně to je ten poslední článek. Takhle rychle to, to projeďte. No, já, jak jsem říkal, já se tomu tady nechci věnovat meritorně. Je to tragická událost, která si zaslouží pouze to, aby lidé ve veřejném prostoru zopakovali nějakou soudržnost a upřímnou soustrast k těm rodinám obětí. Nikoliv, aby filozofovali nad tím, co všechno to znamená, co se má změnit a podobně. Na to přijde čas až někdy v lednu. Proto já jsem si tady našel pár takových věcí, které mě zarazily. První jsou samotní studenti Univerzity Karlovy, kteří vyzvali nás poslance, abychom dostupnými právními i praktickými nástroji v maximální možné míře omezili přístup ke zbraním pro všechny fyzické právnické osoby. To je přesně to, o čeho se bojím trochu. Tohle to byl akt šílence v té chvíli. Pojďme se bavit o tom jak je možné, že ten kontrolní systém to nezaznamenal, ale změnit náš zákon o zbraních, který je považován za jeden z nejlepších na světě, že to je vyvážené, prostě si myslím, že v pořádku, že v pořádku není. Tady mám druhý odkaz, kde už v médiích, ještě předtím, než to zveřejnila policie, běžel přímo minutář po, po, po minutě, jak, co se všechno odehrálo v ten čtvrtek. Od první informace na policii, že někdo chce spáchat sebevraždu v Praze, až po ten samotný zásah na filozofické fakultě. Zase, až to zveřejní policie, fajn, nevím, proč tohle to někdo pouští na internet. Tady jsem našel nepovedený vtip od TMBK, který to potom stahnul, tak jsem byl rád. No a co mě jakoby úplně zarazilo, že se fakt jako našli lidi, bohužel, kteří i tuhle tu věc začali spojovat s politikou a s politiky. A je to přijde úplně neuvěřitelný, že není hranice. Není hranice toho, kdy ti lidé prostě to přestanou tohle to dělat. Tady máte Stanislava Sušanského, který napsal, vidíte tam to datum, 21.12. v 16.02., Střelec byl student, otazník, nebo někdo, kdo si vzal řeči Andreje Babiše k srdci a šel si to s mladými e, lidmi vyřídit. E, to je úplně to je neuvěřitelný. Tak e, naštěstí, já jsem o tom psal na Twitteru, e, šířil jsem tuhle tu neuvěřitelnou věc a on to potom e, po nějakém čase stahnul, ale v opravdu tomu nerozumím. Jinými slovy, jinými slovy opravdu pojďme, teď se věnovat jiným věcem, pojďme být v duchu, duchem s, těmi rodinami, které tam někoho ztratili nebo tam někdo byl zraněn a přestaňme jako tady šířit moudra, šířit moudra, protože to nikomu nepomůže. Na veškeré analýzy a toho, co by se mělo do budoucna změnit, na to bude čas. Teď je potřeba k tomu mlčet za mě. No, ale já jsem to tady prostě musel zmínit, protože to se tahle událost, která jsem já původně myslel, že se České republice jako vyhne, tak se to nedalo odestát. Je to dvojnásob mrzuté, protože všechny ty ostatní události, víte, že já tady komentuju a teď se k ním dostanu ty ekonomické věci, tak tam se České republice příliš aktuálně nedaří. Ale jestli na něco jsme mohli být hrdí, je to, že jsme byli jako bezpečná, bezpečná země. E, a tohle to teda s těma lidma kolem i se mnou prostě zamávalo. Tak, takže tolik tahle ta věc. A teďka pojďme, nechci prostě, aby tyhle ty šílenci ovlivnili náš život tak, že prostě všichni najednou změníme zvyky, jo? že najednou budou všude rámy, čipy, a nevím co všechno. Protože jak vidíte, tady by to nepomohlo, protože to nebyl ten vrah, Nebyl někdo zvenku, kdo šel kolem té fakulty. To byl student. Takže kdyby tam byly různé čipy a kontroly, tak by tam prošel stejně. Takže pojďme nenaskakovat na, na to, co chtějí tyhle šílenci, aby jsme změnili životní styl, aby jsme se věnovali jenom tomuhle tomu. Takže tímhle tím já se dostávám k těm aktuálním politickým k té aktuální politické situaci. Jakoliv je to těžké. Jakoliv je to těžké komentovat na pozadí této události, ale pojďme se i nadále věnovat tomu tomu životu, který tady je při veškeré úctě k, k obětem. Tak já jsem tady minule hodnotil první dva roky této vlády a Tady se mezi tím narazil na to, že se takhle hodnotí i ta samotná vláda, respektive jednotlivé strany, takže tady třeba ODS ve vztahu k ruskému plynu a to v rámci seznamu 100 důkazů, že jste volili správně, jak říká pan premiér. To je tenhle ten odkaz. Zbavili jsme se, zbavili jsme se ČR závislosti na ruském, zbavili jsme ČR závislosti na ruském plynu. Díky LNG terminálu jsme zajistili dostatek potřebné kapacity z jiných zemí, říká tento reklamní tweet. No, já jsem si předtím pod tím dovolil takovou jednoduchou, neútočnou, neagresivní otázku. A to LNG pochází ze 100% mimo Rusko, protože minule jsem vám tady ukazoval tu mapku světa, znova tady naběhne vedle mě. Odkud proudí ten plyn? Jo, tak znovu, jo, to, to červené je ten potrubní plyn, ten se omezil, a to modré je LNG, ale ten pokračuje. Není to jenom z Ruska, je to i ze Spojených států nebo z Norska, ale je vlastně z celého světa. Takže ten můj dotaz na základě i této zkušenosti byl, jestli teda, když jsme se zbavili závislosti na ruském plynu, jestli se to týká opravdu toho LNG, eh, anebo Ono, i to LNG, i nadále prostě je nám distribuováno z Ruska. No, místo odpovědi na tuhle tu otázku jsem se dočkal jenom buď urážek, nebo zase toho votebautismu, co jste udělali vy v té předchozí vládě, anebo otázek, abych jakoby na to odpověděl já. Jo, přitom, vlastně, já se ptám jako opoziční politik vlády, která se chlubí. Tak, Tolik tedy k tomu chlubení, jak vidíte na tom, na tom bodě, na, na té reklamě, tak je napsaný třetí bod z těch 100 důkazů. Takže takhle ještě 97, 97 různých dalších ocenění a pochval bude mít tato vláda. No, od minulého dílu přibylo ale všem jedno prvenství, kterým se asi neradi budeme chlubit, a to je z to, že jsme na tom nejhůř, pokud jde o inflaci. To vidíte tady, inflace v EU klesla na 3,1%, nejhůř v Unii je na tom právě Česká republika. Tady vidíte, tady vidíte ten graf, kde Česká republika je úplně nahoře, je ten červený vlastně jakoby sloupeček, 8%, všechny ostatní jsou na tom lépe. To znamená, tady připomenu zase tu komunikaci této vlády, bohužel v říjnu naše strategie funguje, inflace klesá, to je pravda, klesala, ale všude jinde klesá ještě rychleji. V listopadu Česko mělo v listopadu nejvyšší inflaci v Evropské unii. Tak, měli byste pocit, že je potřeba s tím něco dělat, tak výsledkem toho, kromě toho, že samozřejmě za to může i ta předchozí vláda, tak, je, tak jsem našel tweet Českého statistického úřadu, který mě teda šokoval, když už teda ta čísla vycházejí špatně, tak je potřeba změnit metodiku nebo napadnout tu metodiku. Tady vidíte ten tweet. Data o inflaci v EU zveřejňované Eurostatem ne vždy zcela korespondují s údaji vydávanými jednotlivými statistickými úřady. Rozdíl je dán metodikou, ale i dalšími faktory a ukazuje na určitá úskalí, byť sebelepší statistiky. To znamená, že když už to nevychází, tak se napadne metodika. To nevím, jestli je zrovna dobrá cesta, k obnovení důvěry, důvěry lidí ve vládu a důvěry lidí v nějakou statistiku, v nějaká čísla. Protože v momentě, kdy ta čísla budou dobrá, tak ta statistika je v pořádku. V momentě, kdy na tom, dopad, na tom budeme takhle, jakože nejhůř, tak v té chvíli ta statistika se nějakým způsobem spochybní. To, já si myslím, že to není v pořádku. Poslední věc v, v, této, v této části, Přemýšlel jsem právě na, na poli toho, že teda byly dva roky od jmenování této vlády. Máme tady nějakou statistiku, jak si teda Česká republika vede. Tak jsem si říkal, co tak asi budou řešit komentátoři na Twitteru. A komentátoři na Twitteru podle očekávání, místo aby řešili ty, tyhle ty věci hmatatelné a současnou vládu a její zodpovědnost, tak řešili Babiše a jeho obytňák, s kterým e, vyjel minulý týden. Tady Martin Bartovský 80 minut čermoval na nově rohlíkem a 10 let vlastnil a ovládal třetí mediálního trhu. Má pravidelný pořád v denníku, píše komentáře do MF a na obytňák si dá tohle. Teď tam je fotka toho obytňáku. Marek Švehla, aby si napsal na obytňák, že řekne pravdu o všem, OK, tak chtěl by vědět, proč chodil v Bratislavě do toho konspiračního bytu. Jinými slovy, já nerozumím tomu, té posedlosti, že prostě novináři komentátoři, místo aby se fakt věnovali vládě, která se zodpovědnost, věnovali se tomu, kde jsme, jaká máme čísla, čím to je, že máme tak vysoké ceny energií, inflace, reálné mzdy klesají a podobně, tak se řeší obyt nějak opozičního politika. No, za mě korunu tomu dal klasický Forum 24, který napsal článek s titulkem Pětka za komunikaci je pro vládu přece nespravedlivá. Pamatujeme si chaos Babiše a Hamáčka. To znamená zase klasicky, když už to nevíde, ta obhajoba té současné vlády, tak se přehodí pozornost na tu předchozí. V podobném duchu mi odpovídali na můj obyčejný dotaz a to LNG pochází ze 100% mimo Rusko. Tak asi tak nějak. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele a pár užitečných rad. V této rubrice se nyní budu věnovat opět takovému varování před kyberzločinci. zločinci. Zopakuji vám desatero, které vydala Česká bankovní asociace, potom se budu bavit o exekucích, nějaká statistika a také o počtu dlužníků, které mají svoje závazky po splatnosti. Jak se to vyvídeme hned na to? Desatero tady ho máte, odkaz Česká bankovní asociace, tak to prolítneme rychle, jinak si na to klikněte zase odkaz pod videem. Zabeč, zabezpečte si počítač, logicky instalace, e, aktualizace antivirů, firewally a podobně. Za druhé zabezpečte si mobilní telefon, chra, chraňte si ho. E, v každém mobilním obchodě s aplikacemi najdete mnoho bezpečnostních aplikací. To znamená, Mimochodem, tady bych já doplnil, jako nenechávejte mobil bez dozoru. Protože dneska už tím mobilem fakt jako ovládáme kde co a mohlo by to být nebezpečné. Ověřujte si původ aplikací. To znamená aplikace stahovat aktivně přes ty obchody, ne přes klik. Jo, pozor, jdu na obchod nějaký, ať je tady App Store, Google Play a podobně a něco si stahuju proaktivně. Jo? Ne, že mi někdo pošle odkaz a já se přesto dostávám za čtvrté chránte své přihlasovací údaje logicky nezdělovat nikam nezadávat pin jako oko v hlavě nedávat tam 1, 2, 3, 4, nebo datum narození nebo rok narození a tak a tak dále bezpečné heslo heslo by mělo být neodhadnutelné znamená nějaké jakoby podle jména nebo podle klubu kterému fandíte a tak dále pokud si ho nepamatujete, tak uložit na nějaké bezpečné místo. Nemít heslo v peněžence, v počítači pod názvem hesla a, a, a podobně. Za sedmé pozor na neznámé přílohy. O tom já jsem hovořil, to může chodit buď sms nebo mailem přes počítač. Nakupujte jen u prověřených online prodejců, to já tady říkám po každé. I kdyby to mělo být o pár korun dražší, tak je furt lepší to kupovat od prověřeného e-shopu. Než mít nějakou o, o pár set korun levnější nabídku přes nějaký e-shop, který je neznámý. A když si nejste jistí, tak se podívejte třeba na recenze. Čtěte upozornění banky. Banky nám občas posílají něco, respektive oni ho neposílají, to jsem řekl špatně ale ty informace máte, když si otevřete internetové bankovnictví, tak tam jsou nějaké základní informace. Já se přiznám, i já tam odkliknu ten křížek, že to jako nechci číst, ale teď, je, teď ta fakt doba se posunula, tak je potřeba si ty věci přečíst a pravidelně číst. Informujte banku, kdykoliv máte pocit, že se něco s tím účtem děje nebo si nejste jistí. Vždycky je lepší zavolat a ubezpečit se, že se nic neděje, než být za hrdinu, pak může být pozdě. Tak, teďka druhá věc, exekuce, statistika. Zajímavá věc, exekucí přibylo, je to záhada, i přestože počet lidí ubyl v exekuci, a i přestože se zastavují ty marné, bagatelní exekuce. Takže čísla. Zatímco koncem minulého roku se vedlo 4 miliony exekucí, 4 milion 29 tisíc, počátkem listopadu to bylo o 50 tisíc více, tedy 4 miliony 78 tisíc. Ten počet lidí v exekuci naopak klesá z 666 na 648. Zajímavé je, že se to děje tedy v roce, kdy se ruší ty marné bagatelní exekuce, které podle Radka Hábla, těch bezlých středných exekucí, které by se měly zastavit, by jich mělo být až 800 tisíc. To vysvětlení jediné za mě je to, že se daří ty exekuce řešit u lidí, kteří mají jednu, dvě exekuce, tudíž klesá počet lidí, kteří mají exekuce, ale zároveň se nedaří řešit lidi, kteří mají deset a více exekucí. Tam, tam to neustále, neustále roste. A zřejmě je tam určité spoždění s tím zastavováním těch marných bagatelních exekucí. Opět odkaz najdete pod videem. Poslední, platební Morálka, to znamená, jak jsou lidé schopni splácet svoje závazky, posplatnosti, to víte, že já se tady k tomu pravidelně vracím, solus, takže dluhy posplatnosti mělo na konci září, to má vždycky nějaké spoždění, můžete kvartálně 4,53 dospělých, o rok dříve 4,94, to znamená, klesá to, lidé tedy jsou i v té současné ekonomické složité situaci schopni splácet svoje závazky včas. V tom tom registru Solus se uvádějí ty dluhy, které jsou tam 90 dnů po splatnosti. Jo? Tak v té chvíli se tam objeví a zatím to neustále klesá. Takže to je dobrá, pro tuto chvíli dobrá zpráva. Tak a my jdeme na politickou korektnost. Do této rubriky jsem tentokrát umístil vlastně jedno téma, takové nevšední, zajímavé, nečekané. A to je to, jak se vlastně banky chovají politicky korektně. Banky totiž na jedné straně odmítají eh, půjčovat což je kontrast vzhledem k tomu, že kousek za našimi hranici, hranicemi se odehrává válka. A druhák odmítá e, půjčovat na nové či stávající uhelné projekty, nebo respektive to zjednoduším nezelené projekty. Což je zase paradox v momentě, kdy ty ceny energií jdou nahoru a kdy se ukazuje, že ta, ta, ta překotná zelená politika, ještě v souvislosti s válkou, která je teďka na Ukrajině, ale může se to rozšířit i na Blízkém východě tak tohle to všechno v kombinaci znamená, že buď ty ceny energií půjdou závratně nahoru, a nebo, nebo se prostě obecně dlouhodobě, to na úrovni Evropy, Evropské unie, to bude neudržitelné v těch vytýčených zelených cílech v momentě, kdy zbytek planety, v zásadě zejména Čína, Indie, to až tak moc neřeší. Takže z tohle, z toho, z toho úlu pohledu, jsem to já nazval jako politickou korektností bank, tak já začnu těmi, tím financováním zbrojovek. Tady jsem našel článek, to je na konci října už. České zbrojovské firmy mají potíže se získáním bankovních úvěrů, které by jim. V době války na Ukrajině a zvýšené poptávky pomohly rozšířit výrobu či jinak se rozvíjet. Banky svůj zamítavý postoj zdůvodňují vnitřními pravidly, které zakazují půjčovat na výrobu zbraní a munice. Jo, takže my zároveň by máme dodávat někam zbraně a munice, ale zároveň ty banky neposkytují úvěr. Já jsem si pak k tomu tady našel v rozhovoru pro ECHO24 Jiří Hinek, prezident Asociace obranou bezpečnostního průmyslu České republiky, řekl, na otázku, že se mluví o tom, že by válka na Ukrajině mohla pohled bank na zbrojní průmysl změnit, zvlášť v případě jeho delšího trvání. Změnilo se už v tomto ohledu něco a on odpovídá, jedna z mála bank, která zbrojní sektor bez větších problémů financuje Česká exportní banka. Naopak ČSOB nedávno vypověděla smlouvu o vedení běžného účtu jedné naší velké zbrojovce. Tak mně to přijde, mně to přijde takový jakoby zvláštní, ne, nevím, nevím, já jsem měl doteďka pocit, že ty banky se, se mají starat o to, o vklady klientů, o to, aby zodpovědně uvěrovali, ale jakoby nemoralizovat a nevychovávat ty, kterým jako půjčujou. Tudíž k tomuhle z tomu tématu se odehrála celkem zajímavá debata na sociálních sítích, kde jsem, zach, kde jsem zachytil že byly právě osloveny ty banky, jako co to má znamenat, jo, a že jsme najednou takový kulatý čtverec v této chvíli. Tady se vede válka, ale banky prostě říkají, my půjčovat s borářským firmám nebudeme. No a komerčka, tady někdo z nějakého toho týmu podporujícího, ty, ty, takový ty helplinky, zdravím, životy zmařené jakýmkoliv válečným konfliktem nám nejsou lhostejné, Nefinancujeme ale společnosti, které některé druhy zbraní vyrábí, vyváží do zemí s válečnými konflikty nebo tam, kde je vyšší riziko nelegálního obchodování se zbraněmi. Vaše komerční banka, no tak nevím, mně to prostě mě to přijde, mě to přijde zvláštní. Když se pak podíváte i na tu ekologickou záležitost, tak jak říkám, jako v dnešní době, kdy ty ceny energií jdou nahoru, a kdy to vypadá, uvidíme, jak dopadnou ty volby do, Evropské, do Evropského parlamentu. Tak třeba v některých věcech prostě celá Evropská unie dá trochu zpátečku, protože za mě, jak jsem to řekl opakovaně, pácháme ekonomickou sebevraždu. Tak se podívejte, čím se ty banky vlastně chlubí. Tady máte takovou tabulku, ta zelená kolečka je, že to dělá dobře, žlutá, že to je dílčí a červená, že to je nedostatečné. Tak ten první sloupec je odmítá banka půjčovat na nové či stávající uhelné projekty. Jo, tam má většina z nich zelený, fakt to odmítají. Omezuje banka spolupráci s uhelnými firmami, které nemají plán konce uhlí. Jo, tam už jsou na tom trochu hůř, zlutá, červená. Má banka dostatečné klimatické a uhelné cíle. Takže banky mají klimatické a uhelné cíle. Takže když by se starali o peníze klientů, tak řeší tyhle ty věci. Poslední sloupec, jakým způsobem komunikuje banka, o klimatických změnách v češtině. Takže z banky se stává, z banky se bude stávat takový komunikátor eh, ekologických záležitostí a klimatických změn, tak nevím. Za mě je to teda jakoby nevýdaný posun, kdybych to měl vzít z, to, z toho svého srdečního tématu z bankovních poplatků na takovou, já bych to nazval politickou hyperkorektnost bank eh, obecně tak. A my jdeme na dvojí metr. Tak první dvojí metr bych nazval dvojí metr a šíření dezinformací. Před jsem jsem narazil na článek, který popisuje to, že dezinformace, které se šířily o Václavu Klauzovi, tak se šířily a vlastně nikomu ani nevadilo, že to byl úplně smyšlená záležitost, takže to byla dezinformace. Prostě se tam všichni přisadili. No co šlo? Šlo o to, že Marek Vondrák, uživatel na sociální síti, vlastně sdělil, popsal údajná slova Václava Klauze. Bývalý prezident se podle něj v rádiu měl vyjádřit k úmrtí Karla Schwarzenberka, kdy měl říct, že bývalý ministr zahraničí nikdy nebyl autentickým zástupcem českého lidu a oslava jeho osobě kýčovita. Jednalo se však o výrok, který si autor úplně vymyslel, pak se k tomu sám přiznal. Jo, takže to není jakoby dezinterpretace něčeho, co slyšel, trochu to posunul, on si to úplně, úplně si to celé vymyslel. Našla se ale celá řada lidí, která dezinformaci uvěřila, začala se na účet bývalého prezidenta nelichotivě vyjadřovat. Když pak tady, tady vidíte ten, když pak budete rolovat tím článkem, tady vidíte ten vymyšlený text Marek Vondrák, Klaus v rádiu, dvojtečka, já musím a tak dále. Pak tam mezi tím už ti tí lidé přidali čtenáři přidali kontext, ale mezi tím se to samozřejmě rozšířilo. Vždycky mě u tohle nejvíc baví, že já, když se roz, že někdo šíří dezinformace, tak odpověď byla, no jo, ale Václav Klaus se vyjadřuje takhle divně, že to vlastně působí věrohodně, že by to mohl jako říct. Jo, tak, já to se netýká na Václava Klausa, ale to je vždycky. Jo, jakoby, že když se vlastně šíří dezinformace o tom někomu, kdo je na té špatné straně, tak vlastně se řekne, no jo, ale on se jindy vyjadřuje podobně hloupě, takže jsme vlastně mysleli, že by to mohlo být pravdivé. Tady potom vidíte, že se na to chytili i jako známější osoby, jako třeba tady Jiří Lobkovic a podobně. Takže to je za mě takový dvojí metr, pokud jde o šíření dezinformací. Ten druhý pro dnešek, Bych nazval jako vytváření takových extrémů u dvou e, témat. Jedno je migrace, jedno je Evropská unie. Víte, že teďka téma migrace je docela živé a e, já si e, nemohu nevšimnout, že v zásadě se ten diskurs, ta debata vede bohužel jenom jako černobíle. Jo? Buď, že jsou otevřené hranice, anebo když člověk s tím nesouhlasí, nesouhlasí s migrační politikou tak okamžitě prostě dostane hrozně naloženo a jsem si napsal ty nejčastější věci, že chceme stavět, nebo ten člověk chce stavět zdi, střílet do lidí, potápět lodě, fašista, rasista. Jo? Ne, že tam prostě, jako, že není nic mezi tím. Není nic mezi tím, buď otevřené hranice, anebo to, co jsem teďka přečetl. Jo? To takhle fakt jako nefunguje, jako já, mám, já vůbec nerozumím tomu, že někdo žije v takovémhle jednoduchým světě. To samé Evropská unie. Buď jsme její součástí, anebo když to kritizuje někdo, včetně mě, tak je to rozpad a směr Moskva. Zase. To, to prostě úplně tohle to úplně degraduje, diskvalifikuje normální debatu, normální diskusy, výměnu názoru. Protože to je jakoby buď jedno, nebo druhý. Ale mezi tím je prostě celá spousta věcí. Ano, určitě třeba někdo, určitě se najdou šílenci, kteří by chtěli stavět zdi, nebo dokonce potápět lodi. Určitě ano. Blázni. Určitě se najde někdo, kdo by chtěl směřovat k Moskvě. No určitě. Ale teď se tady bavíme o tom globálním směrování. A tam si myslím, že prostě ty lidi chtějí řešit migraci a chtějí řešit to, aby Evropská unie se vrátila k tomu, co byla původně. Mimochodem Evropská unie nerovná se Evropa. Takže ten, kdo kritizuje Evropskou unii, nekritizuje Evropu jako takovou. Tak. A my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí bych pro tentokrát přejmenoval na vulgární komentáře ze sociálních sítí. A já je tady vlastně zmíním proto, bytě vánoční čas, abych se vlastně toho zbavil na konci roku a nezačínal tím díl v novém roce 2024. Já jsem o tom přemýšlel. Co jsem do té rubriky dát? Nechtěl jsem tady dát nic, co se týká té střelby a té tragédie, která se stala na Filozofické fakultě v Praze. A zároveň jsem chtěl jakoby nějakým způsobem ukončit tenhle ten rok a od toho nového roku se snažit ty věci pojímat pozitivně, minimálně tím začít. Asi se tomu neobráním, že zase tady budu komentovat nějaký negativní. Tweet nebo něco podobného, ale říkal jsem si, že začít negativně příští rok, že není dobré. Takže se omlouvám, sváteční čas, nazval bych to sváteční vzkazy od voličů a příznivců pěti koalice, ale bohužel je to tak. Férově zase musím říct, že tohle to jsem našel ještě před tou střelbou. Jo, tohle to není nějaká reakce na to. Tak, Tady Jozef Novák, Patrik Nacher je zakrslá, populistická, trpasličí, ani to nebudu číst. Z Mega, teda zase to nebudu číst. A Estebáka Babiše, tohle to takhle normálně se ty lidi jako vyjadřují. A je to, je to reakce třeba na něco, když já komentuju něco z poslanecké sněmovny. Jo, to byla reakce. To, ne, jo, to nebylo jako, že bych já něco kritizoval, neby by mi to někdo vracel. Tady eh, druhý velké sedlo. Ty se ustroj do kvádra, jdi si lehnout do rakve. Tebe z krčku škoda nebude. Tak tohle to všechno píšou ti lepší, ty vzdělanější, ty z velkých měst, jak se říká, ty, co vydělávají víc, ty, co nepotřebují stát, podporu, sociální dávky a tak dále. To takové to neustále permanentní dělení ne, na ty, co jsou ty lepší a volí ty správné, a na ty, co Nemají to vzdělání nebo dostatek informací, nechají se zblbnout a volí ty špatné. Já se za to omlouvám, ale říkal jsem si: Prostě to ze sebe smiju, to jako musí takhle dát ven, tím se toho jako zbaví, ono je toho víc. Já jsem to teda upřímně po těch událostech jako proškrtal. No a slibuju, že minimálně ten začátek toho eh, příštího eh, roku začnu bez tělec těch jako vulgarit. By to ne vždycky bude pozitivní téma. Než se úplně rozloučím, tak o, o, znovu bych chtěl upoutat vaši pozornost na odkaz na tu sbírku e, pro e, oběti e, pro o oběti té tragédie na Filozofické fakultě. Takže znova e, tady vyskočí e, ten odkaz, najdete ho e, pod článkem. Kdo můžete, tak něco pošlete, pomožte těm lidem. Přeju vám, pojďme prožít poslední dny tohoto roku v nějakém aspoň klidu, pokud možno, pokud možno bez nějakých větších starostí, bez větší politiky a podobně. Přeju vám hodně štěstí, zdraví, nech ten sudý rok 2024 je v tomhle tomto ohledu šťastnější a veselejší a zdravější mějte se moc hezky a budu se na vás těšit příštím roce